Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. Stejně jako je jisté, že se svět točí, je jisté i to, že s každým dalším rokem natočím další video o tom, jak získávat více sledujících na Instagramu, protože je máte evidentně rádi. Netočím je ale každý rok znovu a znovu jen kvůli tomu. Točím je hlavně proto, že se Instagram rapidně vyvíjí, i když ne vždy správným způsobem, a proto se způsoby na získávání sledujících neustále mění, vznikají nebo naopak zanikají. Pojďme se tedy dneska v rychlosti podívat na to, jak nové sledující získat právě v tomto roce, tedy v roce 2023. Ještě předtím vás ale jako ostatně vždycky poprosím o like tohohle videa. Uspokojíme tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí, takže předem díky moc. Tak, jdeme na to. Nejdříve si řekneme, jak sledující nezískávat. Za prvý, nedělejte kraviny jako follow, unfollow, spamovací komentáře nebo lajkování cizích profilů jen za účelem toho, aby vás sledovali zpátky. Nejenom, že tohle Instagram nesnáší a tak vás za podobné věci čeká action block, neboli pozastavení funkcí jako sledování, komentování a tak dále na pár dní, ale je to hlavně sliský, nepříjemný a hlavně neupřímný způsob, jak začít budovat jakoukoliv značku. Za druhý, Nepořádejte soutěže, ve kterých budete lidi nutit k tomu, aby vás sledovali jako podmínku soutěže. Přilákáte tak na svůj profil akorát lidi, kteří chtějí něco zadarmo, ale na vás, vaší značce a vašem obsahu jim vůbec nezáleží. To je blbý taky proto, že vám budou kazit takzvaný engagement rate, neboli procento aktivních sledujících z vašeho celkového počtu sledujících. Tohle procento v očích Instagramu pak jednoduše udává, jestli děláte dobrý obsah nebo ne. Pokud máte tohle procento nízké, nebude proto váš obsah šířit dál a ukazovat ho dalším a dalším lidem. Proč by to taky Instagram dělal, když se dle vašeho engagement rateu váš obsah nelíbí ani lidem, kteří vás dobrovolně sledují, natož někomu cizímu? Tak se na to dávejte bacha a raději na svůj profil voďte jen lidi, kteří vás mají fakt rádi. Jak na to? No, to si řekneme právě teď. Existují dva hlavní způsoby, jak sledující získávat, a sice organický způsob a placený způsob. Pojďme nejdřív na ten organický. Organické získávání sledujících je něco, co lidé u sociálních sítí považují za normální a standardní. Prostě přidám příspěvek, někdo ho uvidí a začne mě sledovat. To je sice krásná teorie, ale v praxi to úplně nefunguje. Čím více lidí sociální síť používá, tím víc si příspěvky navzájem konkurují a tím nižší máme všichni dosahy. Jasně, sociální sítě se s tím snaží různě bojovat pomocí různých algoritmů, ale vzhledem k tomu, že se díváte na tohle video, prostě doteď žádná z nich nepřišla na způsob, jak s tímhle problémem bojovat efektivně. Jediný způsob, jak proto na Instagramu získávat sledující organicky, a tedy zdarma, jsou Instagram Reels. Jak to? Jsou tu dva hlavní důvody. Za prvý, Instagram záměrně tlačí do popředí videoformáty, protože se snaží bojovat s TikTokem a YouTube Shorts jako se svými největšími konkurenty. A za druhý, Reels mají oproti jiným typům obsahu na Instagramu samostatnou kategorii. Vaše příspěvky tak nemusí bojovat s celým Instagramem, ale pouze s lokálními Reels z České republiky a Slovenska, protože jsou Reels lokalizované, ale to je jiné téma, takže mají jednoduše vyšší šanci na vyšší dosah. Zároveň se je všichni bojí točit, aby náhodou nepůsobili trapně, nemuseli natáčet sami sebe, nahrávat svůj hlas a tak dál. Takže pokud si říkáte to samé, bude pro vás obrovská konkurenční výhoda, když to překonáte. Věřte mi. Jinými slovy, běžných příspěvků je hodně. Reels je kvůli lokalizaci a lidem, co nechtějí nic točit, málo. Tím se vaše šance na to v této kategorii prorazit oproti běžným příspěvkům dramaticky zvyšuje. Nezapomeňte své Reels taky zakončit výzvou k akci, jako sledujte mě pro více typů, receptů a cvičení. To je fuk. Záleží samozřejmě na vašem oboru. Bonusový tip pro vás je, že můžou hodně dobře fungovat i karusely neboli statické příspěvky o více obrázcích, ale není tomu tak u všech typů profilů, tak to otestujte na tom svém. Největší šanci na úspěch pak mají hlavně karusely využívající všech 10 povolených slajdů a karusely, které střídají jak fotky, tak videoformáty. Hodně lidí se mě taky teď ptalo, jestli je pravda to, co opět slibuje vedení Instagramu a sice, že Instagram poslední dobou příliš tlačil video a tak vedení slíbilo, že se v tomhle roce více zaměří i na statický obsah. O tom, že by se tohle reálně na mém nebo jakémkoliv cizím obsahu dělo, nemám zatím žádné důkazy, ale vzhledem k tomu, že Instagram momentálně nejvíc bojuje, jak už jsem říkala, s TikTokem a YouTube, což jsou stoprocentně videoplatformy, mám o tomhle slibu své pochybnosti. Ostatně nebylo by to poprvé ani naposled, co Instagram něco slíbil, ale nedodržel. Takže si nedělejme moc velké naděje. Druhý způsob získávání sledujících je sice placený, ale taky nemusí být vůbec drahý. Je jim totiž reklama, která vás může stát i 40 korun na den, což je v podstatě dneska méně než jedno kafe. Stačí v ní lidem říct, co od vašeho profilu mohou očekávat, pozvat je na něj a požádat je o sledování. Je to super způsob, jak sledující získávat hlavně proto, že si ve správci reklam můžete navolit přesný typ člověka, kterého chcete přilákat na základě pohlaví, dalších demografických údajů, Zájmu a tak dále, což je něco, co prostě organicky neovlivníte. Běžná PPC reklama vás zároveň může stát i 20, 30, 40, 50 a ještě více tisíc korun měsíčně. Ale tato reklama vás bude stát skutečně jen pár desítek korun. Jak je to možné? No v běžné reklamě chcete v zásadě od cizího člověka, který vás vůbec nezná, relativně náročnou věc. Aby vytáhl šrajtofly a vám, úplně cizímu člověku, na cizím neznámém webu, najednou za něco dal peníze. Tohle udělat chce trochu přesvědčování a proto musíte dané lidi oslovit více reklamami a ukázat jim je více vícekrát za sebou, což logicky stojí dost peněz. Oproti tomu přilákat cizího člověka na svůj profil s příslebem super obsahu zdarma a jen ho požádat o sledování, kterého nic nestojí a může ho kdykoliv zrušit, je v celku levná akce. Jak se taková reklama dělá? To se dozvíte v mém kurzu prodeje na Instagramu na adrese www.kursprodeje.insta.cz Ale nejenom to. Dozvíte se v něm hlavně to, jak sledující nejen přilákat, ale hlavně jak je přesvědčit, aby u vás nakoupili a to ať už na Instagramu prodáváte produkty nebo služby. Tak vyražte na www.kursprodejenainsta.cz a přidejte se už dneska. Pokud vám můj obsah zdarma přijde super, můj placený obsah vás skutečně posadí na zadek, věřte mi. Chcete mě podpořit, získávat moje videa i podcasty s předstihem nebo mít možnost inspirovat se virálními trendy pro Reels a mými marketingovými typy? Tak se staňte členy na www.herohero.co lomeno jak na reklamu a sítě. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte mu taky like, okomentujte Ho třeba s tím, o čem by mělo být video příští. A taky nezapomeňte ani na odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj!